Nevšední zážitek připravila desítkám seniorů Hradecká radnice společně s organizátory festivalu Play Fair. Autobusem je dovezla přímo do areálu festivalu, kde pod širým nebem ve festivalové atmosféře zhlédli koncert pěvecké legendy 60. let Karla Kahovce. Senioři si koncert užívali a u známých písniček neváhali i zpívat. Líbilo se vám to celý ten koncert? Celý, bylo to krásný. Moc se nám to líbilo. Nadšení bylo veliké, samozřejmě ten zájem jste viděli, takže mě nejvíc pobavilo, když jsem tam se dívala jako zezadu na ty seniory, když hrál pan Kahovec ten rock and roll, tak to v podstatě opravdu je asi éra jejich mládí a všichni tam podupávali a bylo to opravdu jako hezký. To mě velice zaujalo, že teda touto generaci hýbe rock and roll. Je to příjemný to vidět. Nám je v podstatě jedno, pro koho hrajeme. My to stejně dáváme od srdce a jestli jsou tam mladí nebo starší lidi, publikum, my to vůbec nerozlišujeme. Prostě jednou se sejdou takovýhle zájezd tady a jednou hrajeme na festiáku, kde jsou zase sami mladí. Tím ale překvapení nekončilo. Senioři se mohli dokonce prolétnout ve vrtulníku a na festivalové dění se podívat z ptačí perspektivy. Pro mnohé to byl ohromující zážitek. Zážitek ohromnej nebo? Krásnej. To bude vzpomínka strašná, moc velká. Festivalové koncerty už v minulosti hradečtí seniori okusili. Let vrtulníkem byl ale premiérový. Festival Play Fair tak splnil svoje poslání, protože má charitativní rozměr. Je pořádán pod patronací Taťány Kuchařové a její nadace Krása pomoci. Ta pomáhá seniorům se zlepšením kvality jejich života.